byl jsem v kabině pro Ivana Hlinku a tohle je výsledek. Trenér je na tom ještě už než já. Já vám gratuluju k tomu, jak jste vybral tým a chtěl bych se zeptat na vteřiny, které chyběly do konce utkání, co vám proběhlo hlavou? No tak samozřejmě, že mě trošku proběh hlavou to poslední utkání s Kanadou, ale věřil jsem, že už po druhý asi tohleto se stát nemůže, nebo by nemělo, již v hokeji všechno možný a já jsem rád, že jsme nemuseli těm lidem u nás, kteří určitě se na to dívali, připravovat další horký chvilky, takže jsme rád, že to takhle je. Tady to v podstatě je výsledek, jak to vypadá asi v kabině. Jste hrdí na to, jak jste vybrali tým? No, tak já samozřejmě, já už jsem to říkal několikrát, jsem rád, že jsem na této střídačce mohl stát, že to byli kluci, já jsem vždycky říkal, že jsou to zcela normální kluci a že když něco bude, takže budou chtít bojovat a já si myslím, že to dokázali a za to jsem rád a chtěl bych poděkovat i těm lidem, kteří společně se mnou to dělali, Sláva Lenér, samozřejmě Láďa Martinec, Standa Neveselý, doktor, maséři a ty všichni, kteří okolo toho byli. Já si myslím, že celkově to byla dobrá parta, která neměla větších problémů tady a nakonec ten výsledek je takový, jak je. Už po první třetině nebo na začátku zápasu jsme měli z domova různé informace, kolik kde je lidí, samozřejmě neděle. Chtěl bych všem, kteří jsou doma, poděkovat, že nám drželi palce a že to asi bylo něco platné a snad někdy zase brzo budeme všichni rádi za to, že jsme z České republiky a že něco dovedeme a nebude, já doufám, že to nebude jenom v hokeji. Pojďme vybrat tři faktory toho zápasu, které rozhodly. No tak já si myslím samozřejmě vynikající Hašek. A taková naše, řekl bych, trpělivá hra a myslím si, že od druhé třetiny jsme ruským mužstvo i přebruslili. Ivane, děkujeme vám za všechno, jsme na váš tým hrdí. Já taky a naschledanou doma v pondělí. Tak. A připraven už je Petr Svoboda, střelec